Mami? Ano? To je malý, může dokázat něco většího? No určitě, kdo je malý, může dokázat něco velkého, to je pravda. Nezáleží na tom, jestli jsme malí nebo velcí. A můžeme o tom povědět do pohádku? No a kdo by v takové pohádce mohl třeba vystupovat? Hřebíček. Hřebíček? No to je pravda, ten je takovej malinký. A jak ještě vypadá takový hřebíček? Bude to kovovej. Kovovej. No tak to by určitě šlo. Tak jo, tak zatlučeme hřebíček na hlavičku. A jdeme? Jdeme Na to. V jedné malé truhlářské dílně vonilo dřevo a piliny se snášely jako jemný prach. Vzduch byl prosycen vůní čerstvě opracovaného dubu a borovice, smísenou s jemnou vůní lněného oleje, kterým mistr natíral hotové výrobky. Nad ponkem visely dláta a hoblíky, pečlivě srovnané podle velikosti. Starý mistr truhlář právě dokončoval krásný dřevěný stůl. Každý kousek dřeva pečlivě opracoval, aby byl hladký jako samet. Stolní deska se leskla, v jejich letokruzích se ukrývaly příběhy stromů, ze kterého pocházela. Nohy byly pevné a elegantně tvarované, jako by sami chtěli tančit po dřevěné podlaze. Už zbývalo jen jediné. Opatřit stůl ozdobnými kovářskými hřebíčky, aby získal svou jedinečnou podobu. Truhlář se natáhl do bedínky s nářadím pro kladívko a hrst hřebíčků. Nemohl však tušit, že je mezi nimi jeden, který mu práci rozhodně neulehčí. Narazil totiž na nejukecanější hřebík široko daleko. Byl to sice hřebík jako každý jiný. Měl štíhlé tělo s ostrou špičkou a velkou dekorativní hlavu. Jenže tenhle hřebík byl věčně nespokojený. Neustále si stěžoval. To je vážně pech. Všichni ostatní si stojí pěkně na dvou nohách, jen já bych balancoval na jedné. A ještě by mi hned každý chtěl buši do hlavy, což jsem komu udělal. Já z toho snad zreznu. No co vám budu povídat. Byl to pěkný své hlavička a pusinku měl ukecanou jako nějaká trhovkyně. Ale co hůř, tenhle hřebík si neustále něco vymýšlel. Dokázal si vymyslet příběh na počkání a samozřejmě v něm hrál vždy hlavní roli. Já nejsem žádný obyčejný hřebík. Povyšoval se nad ostatní hřebíčky. Byl jsem meč slavného rytíře, jenže mě čaroděj začaroval do téhle podoby. Hrozivý drak mě přetavil do téhle podoby. Mistr kovář mě ukoval, abych se stal nejdůležitějším a nejslavnějším hřebíkem všech dob. A proč tě teda hodil k nám do téhle staré bedny? Rýpl si sousední hřebík. No, protože se mě bál. Plácel se hřebík bez mrknutí oka do hrudi, tedy do kovové nohy. Bál jo? Asi se bál, abych nevyzradil tajemství. Než mě k vám obyčejným hřebíkům hodil, řekl mi, ať pořádně zatloukám. Že tak jednou budu pro někoho opravdu důležitý. Ostatní hřebíky vždy jen pobaveně cinkali o sebe a nijak to nekomentovali. Vlastně už ho ani moc nevnímali. Ale zpět k mistru truhláři. Ten se tedy právě natahuje pro hrst hřebíčků, když do jeho dílny opatrně vstoupí Miluška. Sousedovic holčička má pana truhláře moc ráda. Chodí si prohlížet dřevěné výrobky vonící novotou. A také si s panem truhlářem ráda povídá. Líbí se jí klid, který z něj vychází. Také v jeho dílně panuje ticho přerušované jen kladivem, které občas dopadá na hřebíky, nebo hoblíkem, ruční pilkou. Pokud je však místnost plná hlučného skřípání velké pily, ví Miluška dobře, že v truhlárně vítaná není. To by se totiž prej mohlo stát nějaké neštěstí. Truhlář s úsměvem poklepe na desku stolu. Tak co na něj říkáš? Tohle je můj nový miláček. Dřevěný a pevný, jak má být. Každý detail jsem dělal s láskou a trpělivostí.
A víš, co je nejlepší? Tohle není jen tak nějaký stůl. Je to stůl, který vydrží celý život. Na něm se budou psát příběhy, jíst večeře, je pro práci, zábavu i chvíle klidu. A myslím, že už teď je připravený na vše, co mu život přinese. Už ho jen ozdobím hřebíčky a může do světa. Truhláři jde práce pěkně od ruky. V bytě hřebíčky dřevo spojuje. Miluška ho nadšeně sleduje. Zbývá mu už jen poslední hřebík. Chystá se s ním práci dokončit. Jenže šup! Hřebík mu vyskočí z ruky. Tak ještě jednou. A zase se mu z prstu vykroutí. Počkejte, co chcete? Co se mnou chcete dělat? Snad mě nechcete bouchnout. To teda ne. Vám povídám, to vám nedaruju. Ne a ne a ne. Já jsem přece hřebík s velkým H. Já tady nejsem jen tak pro srandu kladivům. Až se z téhle díry vykopu, vybuduju si vlastní kariéru. Udělám revoluci ve světě hřebíků. Jejda, ten je jak živý. Jak kdyby se mi vyhýbal schválně. No konečně jste to pochopil. Jsem mistr výhybkář, mistře truhláři. Vyhýbám se tomu, do čeho mě nutíte, jasný? Zatloukám se. Kapito? Pan truhlář znovu namířil kladivem. Nemohl uvěřit vlastním očím. Ten hřebík snad tancuje nebo co? Co teď vlastně doma čtete? Zeptal se Milušky, aby se trochu uklidnil před další ránou. To by se vám moc líbilo. Právě jsme dočetli příběh o Pinokiovi. To je ten dřevěný kluk, co si jen vymýšlel, zatloukal a kvůli tomu lhání se mu stále zvětšoval nos. No, to je teda frája. Ten by se mi taky líbil. Konečně někdo, kdo ví, co se sluší a patří. Ale pak naštěstí uhodil hřebíček na hlavičku. Cože? Tím frňákem? Já se snad picnu. Tak to jsem skončili s tebou, Pinokio už jeden usmolenej. Miluška pokračuje. Pochopil, že zatloukání vede jen k problémům. Aby se stal skutečným chlapcem, měl by být pravdivý a čestný, jinak zůstane navždy jen obyčejnou dřevěnou loutkou. Ničeho v životě nedosáhne. Do prkínka! Co to povídáš? Vykřikne hřebík. Jak může lhaní vést k problémům, jakže ničeho nedosáhne? Zatloukat se přece musí. To je přece i moje práce a dělám ji nejlíp ze všech. Křičí hřebík tak, že už má málem na kahánku. Zatloukat, zatloukat, zatloukat! Ale ty můj malý popleto. Z nenadání k němu klidným hlasem promluví kladivo, které doteď vše jen sledovalo a nechtělo si cizími problémy zatěžkávat už tak těžkou kovovou hlavu. To ti nikdo nikdy nevysvětlil, že to tvé zatloukání není vůbec o lhaní. Ty máš být přece obhájce pevnosti a tvrdosti. Máš spojovat a hlavně zdobit. Ten, kdo lže, si nikdy nezajistí pevný základ. Ty to ale umíš. Když pořádně uděláš svoji práci, staneš se nepostradatelným. Jsi moc důležitý. Musíš být ale sám sebou, hřebíku. Musíš být hřebíkem, ne knedlíkem nebo vodníkem. Podívej se na tenhle krásný stůl. Pokud tě do něj zatluču, budeš jeho okrasou po několik generací. Hřebík se pousmál, byť trochu zaražený, i když zatím stále jen mezi palcem a ukazovákem pana truhláře. No, když to tak říkáš, já se tedy tebou nechám bacit. Ale jen tak na okraj, i když jsem jen hřebík, mám přece taky nárok na pořádný příběh, že jo? Samozřejmě, zasmálo se kladivo. Každý, kdo má vlastní roli, má i svůj příběh. I zajímavé maličkosti mají velký vliv na celek. Toho si je vědom každý tvůrce.
Jsi tedy hrdina stolu, u kterého se budou psát příběhy. Ten příběh o Pinokiovi je moc hezký. Povídá starý truhlář Milušce. A třeba na tomhle dřevěném krasavci taky někdo jednou napíše pohádku. Mohla by být třeba zrovna o tomhle hřebíčku. Usměje se. A s ním i Miluška, a s nimi i moudré kladivo, a taky náš hřebík, který je už připraven stát se superhrdinou.